Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní veřejné debatě s panem doktorem Ostranským z Orientálního institutu Akademie věd České republiky. A děkuji za pohostinnost knihovně Václava Havla, ve které se teď nacházíme. Začneme tu diskuzi tak nějak my dva tady společně, ale nebojte se, prostor pro vaše dotazy bude. Jenom vás pak poprosím, až ta chvíle přijde, tak abyste počkali, až k vám slečny doběhnou s mikrofonem, s hendkou, protože jinak by na záznamu ty vaše dotazy nebyly slyšet. Celý ten dnešní večer se točí na záznam, který pak budete moct najít na YouTube. Já se jmenuji Petra Královcová, jsem z nakladatelství Akademia a vlastně takovým motivem toho našeho dnešního setkání byla brožurka, kterou jsme s panem doktorem Ostranským připravovali. Máme ji tady, všichni jste ji našli na svých židličkách a ta brožura se jmenuje Současný islám, tendence a dynamika. Je sice rozsahem malá, ale tím tématem nesmírně široká. Vychází nebo vyšla v edici Věda kolem nás, což je vlastně edice, která se snaží přiblížit veřejnosti činnost Akademie věd, to, co se na ústavech děje, čím se vědci zabývají, co zkoumají. Myslím si, že čtenáři mají tu edici poměrně rádi, protože po nich nevyžaduje dlouhé čtení. O to méně rádi to pak mají autoři, když jim řeknou, aby shrnuli 20 let výzkumu na 20 stránek. Není to pro ně úplně jednoduché, ale myslím, že autoři z Orientálního ústavu se s tím vždycky zatím popasovali výborně. Už u nás vydali řadu takových publikací na nejrůznější témata, která by vás eventuálně určitě také mohla zajímat. O Aloisi Musilovi, známém orientalistovi, který pronikal na území neznámá, bádal, objevoval věci do té doby netušené. O Orientálním ústavu jako takovém, o výzvách, kterým čelí demokracie na Blízkém východě, o úžasném výzkumu památek v Mosulu například, kdy skutečně vědci z Orientálního ústavu se podíleli na dokumentaci těch památek předtím, než budou zničeny, některé z nich už neexistují a vlastně šlo o to je zdokumentovat, dokud to ještě je možné. Takže to je taky velice zajímavé dílko a velice zajímavý projekt. A nebo třeba migrace, česká etnologie. Těch témat je celá řada, svazků už vyšlo v tuhle chvilku 90 z nejrůznějších oborů. A pokud byste se chtěli podívat na tu šíři záběru, tak je najdete na webových stránkách vědakolemnas.cz, kde jsou i zdarma ke stažení. Takže pokud vás třeba ta brožurka, kterou tady dneska jste dostali, zaujala a chtěli byste se o ní podělit s někým ze svých známých, tak můžete odkázat na ty webové stránky, kde si ji může každý zdarma stáhnout. Ta brožura Současný islám, tendence a dynamika, kterou napsal pan doktor Ostranský, má takový název, který možná ve světle třeba diskuzí, které člověk vídá na našich internetech, může vypadat trošku zvláště nebo rozporuplně, protože na jednu stranu člověk čte, že tedy islám je to středověké náboženství, které je pevně dané jednou provždy, přesto vlak nejede. Tak jaký pak současný islám a jaká pak tendence a jaká pak dynamika, pane doktore? Tak dobrý večer, dámy a pánové, je mě slyšet. Já bych předně poděkoval paní Královcové za uvedení a představení té edice, která snad vás zaujme. A také bych chtěl poděkovat knihovně Václava Havla za to, že umožnila pořádání této akce. Ale zpět k otázce. Jak je to možné? Ono to je totiž otázka, která je úplně nejzákladnější, ano, jestli máme jeden islám, anebo máme spoustu různých islámů. A samozřejmě v odpovědi na to se lidé různí. Jeden západní autor dokonce napsal něco, co v překladu znamená, pan islám neexistuje, jinými slovy, že neexistuje jedno jediné náboženství. Ono samozřejmě tu
myšlenku, že existuje jeden jediný islám, ano, který je neměnný, který se nevyvíjí a který ustrnul v čase, paradoxně zastávají dva naprosté protipóly. To znamená, na muslimské straně to často slýcháváte od fundamentalistů. Ano, jeden jediný islám a to podání islámu, které se s tím nezhoduje, je kacířské. A na druhé straně tu představu o jednom jediném islámu, který ustanul v čase, najdete v diskurzu různých protiislámských aktivistů, uskupení a tak dále. Ono, já chápu, že to je trošku filozofická otázka, já se do toho nechci zamotat, takže já bych si s dovolením pomohl tím, že budu parafrázovat scénu z mého oblíbeného filmu, ano, Anglický pacient, když se hrabě László de Almáši seznamuje s Catherine Cliftonovou v poušti v Egyptě, tak ona mu říká na úvod, že se vždy toužila seznámit s mužem, který dokáže popsat tolik papíru, a to zcela bez použití adjektiv. A hrabě de Almáši jí odpovídá, že podstata je podstata a je jedno, kolik přívlastků před to nahrnete. Ano? Jím je, prosím vás, slyšet i takto? Jím je slyšet úplně bez mikrofonu? Ne? Takže radši na mikrofon. Takže hrabě de Almáši říká, auto, nové auto, staré auto, modré auto, rozbité auto. No a je to pořád jenom auto. A Catherine Cliftonová mu odpovídá, láska. Láska platonická, erotická, vášnivá, láska k vlasti. Jsou nějaké rozdíly. Co se týče, prosím vás, toho ustrnutí v čase, tak tu představu, že islám se někde zaseknul, tu sdílejí velice často kritikové islámu s tím, že si pomáhají různými, řekněme, ilustračními pomůckami. Mě třeba, protože já se snažím sledovat, i když dnes už to nedělám, řekněme, tak často jako dříve, se snažím sledovat ty diskuze, protože to je hrozně poučné. A občas mi utkví v hlavě nějaká fotomontáž, která dokáže vyjádřit nějaký princip lépe než sáhodlouhé vyprávění. A když už se bavíme o tom, jestli se islám někde zaseknul, tak to byla v době vrcholící takzvané migrační krize před 5 lety, trošku vylepšená vlajka Evropské unie na hranicích, a tam pod tím bylo, nařiďte si hodinky o 1400 let dopředu. Já myslím, že to je asi nejvystižnější. Ono, podívat se do těch diskuzí je poměrně poučné na obou stranách a musím říct, že když jsem připravovala tady na tu debatu, tak jsem si říkala, tak dobře, tak my máme poměrně jasno v tom, jak vidíme svět islámu, respektive čím méně o něm víme, tím víc máme jasno. Tak to obvykle chodí, že jo? Ten, kdo neví nic o medicíně, ví přesně, jak by tu nemoc léčil. Jeho lékař už si tím zas tak moc jistý není. Ale většinou, čím méně toho víme, tím se nám ten obraz jeví jasnější. Tak jsem si říkala podívat se pro zajímavost třeba na to, jak vidí evropskou nebo západní kulturu, eventuálně třeba katolické náboženství, ti jednotliví diskutující pepíkové někde třeba na Al Jazeera nebo na podobných serverech. Tak jsem si našla takové dobré téma. Našla jsem si skandály katolických kněží. Musím říct, že mě docela mile překvapilo, že tedy arabská média o skandálech v katolické církvi hovořila poměrně klidně a bez emocí. To mě, musím říct, velmi překvapilo. Čekala jsem, že budou mnohem tvrdší. Ale v těch diskuzích pochopitelně měli diskutující velice jasno o té naší civilizaci a těch našich úžasných evropských hodnotách. Vytáhla jsem si tam jeden moc hezký a ku podivu i velice slušný příspěvek, což teda zdaleka ne ve všech internetových diskuzích, ta slušnost je pravidlem, ale zase asi tady bych nemohla citovat příspěvek, který by slušný nebyl. Ale hezky to shrnuje. The fact remains that in Western world rape culture exists and nobody talks about it. We hear that girls are not safe in schools and colleges and raped frequently at the dorms and hostels. The women in army, navy and air force have to meet the same fate, and then they say boys will remain boys. And in the church,
The most sacred places in Christian community. It is not only girls, but boys too. It is not a few bad apples. It is an organized crime that everybody tries to look the other way. What to speak of film industry, White House, political circles and so on. The rape culture in Western world is enormous and has to become a way of life. Tak jenom pro informaci, jak zase nás a naše nějaké tradice a hodnoty vnímá ten arabský svět. Je to tak, že vlastně i oni o nás mají zkreslený obrázek? Je to tak. Já bych chtěl zdůraznit, že ty představy, které se míjí s realitou, oni jsou možná... Jim je slyšet takhle? Jo, oni jsou rozšířené na obou stranách. To znamená, že kdybych byl cynický, tak bych řekl, že si nemáme co vyčítat, protože ty představy, které má, řekněme, já tady nechci říkat nějaký průměrný Arab, já řeknu průměrný egyptský student, protože jsem zažil ten egyptský vzdělávací systém z obou stran té pomyslné barikády jako student, stipendista na Kahirské univerzitě a později jako vyučující na univerzitě Ain Shams, to je univerzita v Heliopoli, jedna z největších egyptských státních univerzit. Takže tu představu, jak oni nás vidí, třeba egyptští studenti, tak to mám celkem důvěrně známé. Ty představy jsou často velice nerealistické. A když před 5 lety, jak byla na vrcholu ta takzvaná migrační krize, tak když noviny zveřejnili ten příběh Syřana, který se rozčiloval, že nenafasoval krátce po příjezdu klíčky od bavoráku a od bytu, a na tom samozřejmě odpůrci islámu demonstrovali, co je to za pakáž, co se tady s prominutím valí, tak to vypovídá, odráží velmi nerealistické představy. Ať již jde například o zdejší úroveň blahobytu, ať již jde například o mezilidské vztahy. Všechno je přehnané. To znamená, že ty představy vycházejí z nějakého reálného jádra. To znamená, že tady jsou přece jenom větší platy, ano, vyšší životní úroveň, ale ne tak extrémně. Ano. Muslimští moralisté často, to je taky významný nástroj, jak se uklidňovat ve vlastních frustracích a nejistotě, ano, že zdůrazňují, my jsme sice možná ekonomicky, politicky na tom špatně, když se podíváte na ty jednotlivé státy, tak to je často velice smutné téma rozebírat jejich vnitropolitické a ekonomické poměry, ale morálně jsme na tom výše a zdůrazňují, že na západě, jak už tady zaznělo, ano, ty vztahy mezi mužem a ženou jsou poněkud jiné a ty věci, které reálně existují, to znamená třeba pornografie, prostituce, promiskvita, ano, mimomanželské potomstvo a tak dále, tak to je nafouknuto někdy do absurdních měřítek. To znamená, že často třeba ten egyptský student, který se dostane do Evropy, potom nestačí zírat, že to je ve skutečnosti trošku jinak, ať již jde o ty mezilidské vztahy nebo o tu ekonomickou úroveň. Co se s tím ale dá dělat, aby tedy nevznikaly dvě odlišné představy, které jsou absolutně mimo realitu v obou případech? No, já se obávám, samozřejmě ideální odpověď by byla cesta osvěty. Snažit se vysvětlovat. Ale vysvětlovat můžete někomu, kdo o vaše vysvětlení stojí a pro koho jste relevantní zdroj informací. To znamená, že například nemá smysl vysvětlovat, nebo možná má smysl, třeba to má smysl vysvětlovat někomu něco o islámu, kdo toho dotyčného mluvčího prostě nepokládá za relevantní zdroj informací. Jestliže někdo bude chtít, dneska máme takovou, řekněme, jak se často uvádí, já to nemám rád, dobu postfaktickou, máme takovou nabídku, že každý si může najít argumenty, které podpoří to, co už stejně ví. Je to velice snadné a nejenom na internetu, ale i na knižních pultech.
Ono, když se hovoří o muslimech, tak se často vychází, jak tomu já předpokládám, se ještě v téhle debatě dostaneme určitě vícekrát, se vychází z představy nějakého protipólu. Ano, oni jsou protikladem. Zatímco my tíhneme k racionalitě, oni tíhnou k pověrečnosti. Zatímco my tíhneme k demokracii, tak oni tíhnou k autoritářství. Zatímco my tíhneme k monogamii, oni mají harémy a podobně. To jsou samozřejmě scestné úvahy. Ale já mám obavu, pane doktore, že neznám v České republice mnoho monogamních mužů. Znáte některého? No, to je těžká otázka. Určitě existují a určitě existují monogamní muži tady, určitě existují monogamní muži tam, ale jestli ještě k tomu... No, ale víte, jak se to mezi ženami říká, že jo? Že ten monogamní muž, to je jako zjevení bílé paní, kde kdo o tom mluví, ale rádi bychom to tak jednou na vlastní oči viděli. No, muslimové... Muslimové mimochodem tady tohle často užívají jako jednu z velmi vděčných, řekněme, polemických rovin. Ano, že oni například na neexistenci poligamie, ano, ve zdejším prostoru demonstrují velice rádi pokrytectví. Ano, že vlastně islám umožňuje to legálně, co zde je umožněno, ano, pouze skrytě. Já teďka prosím vás parafrázuji ty argumenty z jejich strany. Ale ještě k tomu, jestli můžu k tomu překonávání, řekněme, stereotypu, aby se ty debaty neměly, já vím, že to zní hloupě a pateticky, ale naslouchat. Protože ono totiž, tady se vytváří určitá představa, která je mimochodem rozšířená, přijímají i velice vzdělaní a kriticky myslející lidé. Že na jedné straně existují nějací odborníci, kteří de facto jsou užiteční idioti, když to řeknu takhle škaredě, a de facto dělají muslimům advokáty zadarmo a snaží se zamazávat nepříjemná fakta a zamazávat nepříjemné skutečnosti. A proti tomu stojí aktivisté, kteří odhalují tu strašlivou tvář islámu. No, jenomže ta realita taková není. Když si přečtete, co skutečně ti odborníci píšou a říkají, ne co na Facebooku někdo napsal, že je zrádce, já nevím, XY hlásá dvojtečka, ale co ten člověk skutečně napsal. Ono to mimochodem platí obráceně, že i mezi kritiky islámu najdete hlasy, které jsou velice relevantní a s kterými má smysl polemizovat, že vedle záplavy hloupostí, které bohužel v českém prostředí přijali i mnohé známé osobnosti, mnoho politiků, najdete kritické a vůči islámu nesmlouvavé hlasy, které já bych si v životě nedovolil smést ze stolu jako nepoučené. Tady jsou jména, velká jména, s kterými můžeme nesouhlasit, mimochodem, které často adorují protiislámští aktivisté jako Daniel Pipes, jako Robert Spencer a další, s kterými ovšem má smysl vést polemiku. To znamená, že že v těch kritikách najdete spoustu pravdivých bodů, ano. To znamená, ta představa, že na jedné straně jo, je nějaká elita, která se snaží rozebírat islám a dává složité odpovědi na jednoduché otázky, a proti tomu stojí, řekněme, aktivisté, kteří dávají jednoduché odpovědi na složité otázky a teďka bojují, že v disciplíně, která je zvaná přesvědčivost. No a vyhrává ten, kdo má více lajků. Jo, a takhle to není, ale jeví se to tak. Je to velice přesvědčivé. Já už moc mluvím, ale jedno velké poučení pro mě bylo beseda s čtenáři nad knihou Atlas muslimských strašáků. To bylo před mnoha lety. A jeden starší milý pán, bez ironie, opravdu, to vyjádřil lépe než kdokoliv jiný, já si na jeho slova často vzpomínám. On mi potom v diskuzi říkal, víte, to je moc hezké, co nám tady vykládáte, pane doktore, ale lidi chtějí slyšet něco úplně jiného. Obávám se, že to tak je. Tím bychom pomalu tu diskuzi mohli uzavřít. Ale tak já doufám, že sem třeba přišli i lidé, kteří třeba i chtějí slyšet něco jiného, než co třeba dopředu si naplánovali, že uslyší.
A pochopitelně, že najít si tu odpověď, kterou člověk chce slyšet, je to nejjednodušší. Když se rozhodnete, že chcete si potvrdit, že Země je placatá, stačí jít na internet a najdete tam milion důkazů, včetně velmi, velmi sofistikovaných, které to potvrzují a které spekulují do nejmenších detailů. Nicméně, pokud se tedy chceme dobrat nějakého reálného obrazu, jak tedy vlastně ten univerzální muslim vypadá, je vůbec šance nějakého takového univerzálního muslima si vykonstruovat? No, je a je to velice spolehlivě, stačí se podívat na český Facebook. Já tomu říkám, prosím vás, to, co tam je, co je předmětem obav. Předmětem kritiky, předmětem ostouzení, nebo naopak předmětem adorování, apologetiky, to prosím vás není islám. To je, já tomu říkám ve velkých uvozovkách, to je koranismus. Neboli, to není náboženství, ale to je nějaký pomyslný software. To je prostě soubor nějakých pravidel, který toho člověka řídí. A to potom není muslim, ale to je, já tomu říkám, se pracovně šariatský kyborg. Jinými slovy, ten člověk má islám, co by svůj determinant. Ten určuje, co dělá. Jestliže ono to tak, ono to navzdory hlouposti, ano, těchto představ má obrovskou svůdnost, protože to skvěle nahrává těm debatám na internetu. Jestliže něco, tak něco. Jo, to znamená, provede-li muslim toto, v Koránu je toto. Jo? Neboli provede-li tohle, tak to pochopíme, protože v Koránu je toto. Tak to samozřejmě nefunguje, protože spousta muslimů Korán nezná a paradoxně v řadě pasáží, které se týkají problémových debat, například osobní život proroka Muhammada, tak protiislamští facebookoví aktivisté mají mnohem, prosím vás, to říkám bez ironie, to skutečně tak je, mnohem větší přehled než průměrný například muslimský student, jo, kterého to nezajímá, aby řešil, já nevím, v kolika letech prorok uzavíral sňatek a tak dále. Jo. Ale co je podstatné, to náboženství je vnímáno jako sbírka extrémů. Jo. To znamená, že ten univerzální muslim, který najde, je na Facebooku, on je konglomerátem skutečně existujících věcí. Jo. Proto je právě velmi těžké vyvracet ty různé nesmysly, které po internetu kolují, protože 1,5 miliardy muslimů každý den a týden vygeneruje obrovské množství neštěstí, tragédií, utrpení, zločinů, jsou to desítky stránek černé kroniky. To znamená, že není nic jednoduššího, než dát na Facebook ukázku. Podívejte se, poznáte je po ovoci. Ano? A proti tomu někdo dá zase ukázku, třeba jak muslim pomohl zachránit židy za druhé světové války a zase tam dá poznáte je po ovoci a tím se můžou bavit ti debatující třeba celý týden. Ano? Ale o co mi jde, že ten ideální muslim je složenina z extrémů. To znamená, extrémů, které jsou vlastně naším protipolem. Takže zatímco většina muslimů má jednu manželku, tak ten ideální muslim, ten má celý harémek. Zatímco většinu muslimských mužů, pokud teda nepočítáme krajové specifiky Arabského zálivu, vizuálně nepoznáte, ano, podle nějakého, jo, jako třeba u žen je to šátek nebo jiný typ zahalení, tak ten ideální muslim na Facebooku vypadá něco mezi Usámou a nebo to je ta oblíbená fotka, kterou svého času používal pan Okamura. No, to je takový ten univerzální řvoucí fanatický muslim. A nějací novináři, já už si nespomenu, kde to bylo, skutečně vypátrali, že se jedná o skutečnou reálnou postavu. Je to nějaký muslim ze severní Indie a tím, že řve, má fousy a má vypoulené oči, tak jako krásně ilustruje, jo. Takže vizuálně je to něco mezi Usámou a tímhle zvoucím muslimem z Facebooku pana Okamury. Pokud jde o představu, o náboženství, tak neexistují, prosím vás, na toto statistiky, ale velká část muslimů vnímá islám jako součást své identity. Ano?
Nemusí to být téma, které by nějakým způsobem řešili. Někdy se hovoří o matrikových muslimech nebo kulturních muslimech. Ano, ten člověk se narodí jako muslim, neřeší, jestli je nebo není. Prostě je to součást jeho tradice, ke které on se hlásí a o které často třeba ani příliš mnoho neví a která ho často začne zajímat až v okamžiku, kdy se všude dozvídá, jestli jsou ti muslimové pakáž s prominutím, jo, a kde by měli být hnání a podobně, jak se najednou začne zajímat, co to vlastně za náboženství, co tady třeba lidi mají tak rádi. Ale důležité je, že ten ideální muslim, to je salafista. Ano, to je specifický výklad islámu, který opravdu příliš nekoresponduje s naším vnímáním například občanské společnosti, který je skutečně reálným sociálním, nikoli v prosím vás bezpečnostním. Jo, to je salafistický džihadismus je bezpečnostní riziko, salafismus je sociální riziko, velké riziko. Dá se to nějak třeba procentuálně odhadnout, jak velká část muslimů jsou salafisté, jak velká část jsou eventuálně radikálové, jenom tak pro představu. No, přesná čísla neexistují, jsou jenom odhady, takže já vám řeknu příklad. V celkový počet muslimů se často uvádí 1,5 miliardy, někdy se uvádí 1,6 miliardy. Jo, ale nedá se, neexistují statistiky. A salafistů se úhrnem odhaduje na 50 milionů. Přičemž například v Německu, které je nám nejblíž, je muslimů zhruba 3,5 milionů a salafistů ten odhad se pohybuje v řádově jednotkách nebo maximálně desítkách tisíc osob. Jo, to znamená, že třeba když jsem hovořil o tom neporozumění, tak spousta problémů, které jsou odpůrci islámu reflektovány, jsou naprosto reálné, ale nikdo vám neřekne, jak jsou relevantní. Jo? Jak jsou, to je něco podobného, jestli si mohu dovolit ten příměr, kdyby třeba nějaký Američan na Facebook dal obrázky například z vyloučené lokality, třeba z Chánova, a napsal, podívejte, to jsou ti Češi. Jo? A já mám mnohem lepší příklad. Já jsem prožila 8 let s Italem a když poprvé přijel do Prahy, tak byl velice zklamaný, že tady v ulicích Prahy nepotkal žádné souložící páry. Protože viděl mnoho videí, kdy se v centru Prahy pořádali orgie a byl přesvědčený, že to je taková běžná česká zábava. To zklamání bylo potom velmi hluboké, ale nicméně život je tvrdý. Moje málem tchýně mi zase vysvětlovala, k čemu slouží varná konvice a jak se používá. Protože my tady na východě takové vymoženosti asi nemáme. Takže ty představy mohou být opravdu velice zkreslené. No, takže my máme nějaký reálný problém. Já vám řeknu, že třeba, když si vezmete podstatná část zpráv, které svého času hýbali veřejným míněním, jako byly šariatské, takzvané šariatské zóny, takzvané šariatské hlídky, neposílání holčiček do hodin tělocviku, výtvarné hudební výchovy a podobné incidenty, tak to mělo jeden společný jmenovatel. A to byla často, ne výhradně, často říkám záměrně, salafistická příslušnost těch dotyčných. To znamená, je to reálný problém, ale nikdo vám neřekne, jak je to reprezentativní. To znamená, že potom se lidé obávají, že tady přijdou muslimové a ti si budou zavádět svoje vlastní paralelní pravidla. Ano, oni tady přijdou muslimové a pokud to budou salafisté, tak budou mít tu tendenci, jo, já tady nechci prostě nás dělat univerzálního strašáka salafismu, no, to je trošku spletitější, ale pokud to budou salafisté, tak budou mít tuhle tendenci. Já bych tady chtěl říci, že salafisté si lépe, řekněme, takový rozdíl třeba mezi vnímáním nemuslimské společnosti jako legitimního právního mantinelu pro muslimskou menšinu, tak v tomhle případě si spíš většinoví muslimové budou rozumět s námi, než salafisté s většinovými muslimy. Já vám řeknu konkrétní příklad. Když byl papež František ve Spojených arabských emirátech, tak z tohoto
setkání, ano, vzešla řada významných podnětů, některé byly zásluhou katolických kruhů přeloženy i do češtiny, takže to najdete dostupné na internetu. A tady zazněla jedna důležitá věc, že představitelé Al-Azharu, ano, což je renomovaná muslimská instituce, ano, autorita, i v dnešní době roze autorita, je to velká autorita, tak tito představitelé vyzvali muslimy, aby respektovali pravidla zemí, kde žijí. Ano, nemluvili o muslimských zemích, kde žijí, ale o pravidlech zemí, kde žijí. To je důležité. Ano, muslim má respektovat pravidla země, kde žije, pokud jej ta pravidla nenutí k tomu, aby jednal proti duchu svého náboženství. Jo, což je samozřejmě potom otázka, do toho bychom se mohli zaplést, ale takhle to funguje. A vedle toho je nějaká menšina muslimů, kteří věří, že ať je člověk, kde je, tak by se měl snažit vytvářet si svoje vlastní pravidla. Ano, ono, já kdybych to hodně zjednodušil, tak omlouvám se kolegům z branže, teďka hodně budu zjednodušovat, tak ono, toto se odvíjí od různých interpretací jednoho teologického dogmatu, kterému se v arabštině to zní al-wala wal-bara, neboli, že člověk by se měl držet toho, co je Bohu líbé, a měl by odmítat to, co není Bohu líbé, ano. A většina muslimů to interpretuje tak, že by muslim měl žít v souladu s tím, co mu říká jeho náboženství. Ovšem, radikálové to mohou interpretovat například tak, že by se měl družit pouze s muslimy a vyhýbat se nemuslimům. A extremisté to potom mohou interpretovat tak, že by měl, ano, se družit s těmi správnými muslimy, co to chápou správně, a naopak by měl vytáhnout do boje proti křesťanům nebo nemuslimům. Jo? Takže ale většina muslimů tady tenhle ten. My totiž řešíme často otázky slučitelnost a neslučitelnost různých systémů. Jo? A je něco jiného, když budete rozebírat slučitelnost a neslučitelnost náboženství tím, že vezmete právní texty a podíváte se, co se píše v Koránu, co se píše tam, jo, a vezmete si Všeobecnou deklaraci lidských práv a budete řešit, kde je to neslučitelné. A potom je, to samozřejmě tím můžete strávit dny a týdny na internetu a nikam se nedostanete. To je prostě debata, která nikam nepovede, jo, protože budete stít míchat jabka s hruškama. A nebo se podívat na to, jak to reálně funguje. Jo, to znamená, ne nějaké sluníčkářské nesmysly, ale realita, ano, to znamená, jak to funguje v reálu, ano, to je stejné, jako když se svého času se řešilo před 5 lety, jestli si možná vzpomínáte, do jaké míry mohou být slučitelné naše a jejich hodnoty a podobně, a spousty teoretických řečí na toto padlo, jo, a no, upřímně řečeno, já jsem v poslední době dost váhala, jestli jsou třeba alespoň ty moje hodnoty slučitelné i s katolickým přístupem ve chvíli, kdy jsem slyšela pátera Piťhu a pátera Kufu. Ano, víte, já nechci hovořit o vnitrokatolických záležitostech. Víte, že katolická církev je v těchto věcech velice rozdělená. Najdete tam lidi, kteří reprezentují různé pohledy na islám, a taky tam najdete, řekněme, různé úrovně poznání islámu, ano, které jsou, řekněme, až propastně rozdílné. Stejně tak, jako Židé, ano, v Česku například, nejsou jednotní, pokud jde o pohled na islám a pokud jde, řekněme, o pohled na protiislámské aktivisty a podobně. V tom jsou se velice přou. Tak něco podobného je i v katolické církvi. Ale jestli můžu, já to nechci nějak zesměšňovat nebo zlehčovat tu debatu, ale zase se dostanu k photoshopové montáži. Někdo vzal 2 obrázky, Abul Ala Al-Maududi a Monsignora Pidhu, a dal to dohromady. A ten výsledek, prosím vás, Al-Maududi je klasik moderního islámského myšlení, který předznamenal, ano, jeho učení, ano, předznamenává současný fundamentalismus, je to jeden z pilířů. Takže ten výsledek se jmenoval Al-Pidhudi, takže tím ten tvůrce, asi to byl sluníčkář, ano, chtěl ukázat,
že v některých věcech si, ano, nejsme si až takovými protiklady, no, takhle. A když jste zmínil islámské autority, kdo vlastně pro muslimy je autoritou? Tak, to je velký problém, protože v islámu totiž neexistuje nějaká jednotná ústřední autorita. Jsou větší a menší autority. A právě kapitola, kterou začínám tu brožurku, kterou jste našli na svých sedadlech, tak začínám právě tímto tématem. Dříve to bylo jednoduché. Autoritou byl zpravidla prošedivělý stařeček s klejtem z nějakého renomovaného islámského učiliště, vysoké školy jako Al-Azhar, Karawin, Kairouan a tak dále a tak dále. Jenomže, a to je zrovna ten bod, ve kterém my máme s muslimy společného třeba mnohem více, než se zdá, jenomže pak přišla takzvaná eroze autorit. První hřebíček do rakve těm tradičním autoritám zatloukli v 60. a v 70. letech jejich konkurenti a vyzývatelé z islamistického prostředí, kteří tvrdili, často právem, ano, že jsou to slouhové režimu, no, což bylo taky často pravda, protože ty různé instituce se snažily nějakým způsobem ospravedlnit jednotlivé režimy. Ano, za nás Sira Kopal v uvozovkách, velký šejch Mahmud Chaltut, šejch Ibn Baz zase Kopal v uvozovkách za saudsko-arabský režim. A proti ním se najednou postavili lidé, kteří vedli organizace islamistické, ano, kteří často měli vzdělání jakéhokoliv jiné náboženského typu. Ano, to byli zakladatelé těch různých proudů, kteří, jako třeba Said Kutb, ano, který byl popraven za Násira, je to velmi vlivné jméno, byl původním vzděláním pedagog. Rashid Khanouchi, významná postava tuniského fundamentalismu nebo islamismu, ten je vystudovaný filozof. Nebo například Šedá eminence, bývalá, pardon, Šedá eminence sudánského režimu Hassan Turabi, ten vystudoval filozofii na prestižních univerzitách, včetně Sorbony. A byl to člověk s mimořádným, bez ohledu na, řekněme, jeho neblahé politické působení, s obrovským přehledem, pokud jde o západní kulturu. A tito lidé se najednou stali konkurenty. To znamená, věřící už nebyl odkázaný, co mu servíruje režim. Podívejte tady, šejch vám říká tohle, šejch říká tohle, šejch říká tohle, ale mohl si vybrat, mohl zajít ke konkurenci. Další hřebíček do rakve těm tradičním autoritám přineslo rozšíření satelitu. Protože ten člověk už nebyl jaksi závislý na tom, co mu naservíruje domácí režim, anebo domácí islamistická opozice. On si mohl vybírat. Takže se zrodil fenomén takzvaných globálních imámů, který krásně ilustruje, v té knižce tam tuším obrázek jeho, Yusuf al-Qaradawi, ano, egyptský učenec, který sympatizoval s muslimským bratrstvem a kterému jeho obrovskou popularitu, o které se může zdát mnohým, ano, v řádech desítek milionů obdivovatelů, přinesl pořad Ash-Sharia wal-Hayat, tedy Šaria a život na televizní stanici Al Jazeera. Ano? A další hřebíček do rakve, už tentokrát poslední, přineslo rozšíření internetu, protože ten věřící, ano, si mohl vybrat takové podání islámu, které se mu líbilo a které už se neomezovalo na lokální, prorežimní, ano, duchovní, na lokální islamistickou opozici, anebo na tyhle ty globální osobnosti, ale mohl to být úplně kdokoliv. Mohl to být naprostý niemand, naprostý hochstapler, s prominutím, že to takhle řeknu, který má ovšem charisma. To znamená, že ten člověk neměl erudici toho stařečka z Al-Azharu, ale byl zábavný, byl charismatický. Když se podíváte na sledovanost různých kleriků, tak jeden z nejpopulárnějších je šejch Muhammad Al-Harifi. To je produkt saudsko-arabského vzdělávacího systému. Absolvent špičkových institucí, kterého BBC před lety přezdíla na arabského Breda Pitta, který má takovou sledovanost na YouTube, o které se, obávám se, skutečnému Bredovi Pittovi může jenom zdát. Ano, říká se, že je charismatický, ano, a že většina těch lajků pochází od faninek, já nevím. No, v každém případě můžete si, když si dáte do vyhledávače Muhammad al-Harifi, psáno A-R-F-E, tak můžete posoudit. Problém dnešní doby je v tom, že často
díky sociálním sítím a díky internetu se stávají relevantními hlasy i takové extrémy, anebo takové taškařice, které by jinak neměly nejmenší šanci. Když před 3 lety byl tzv. Islámský stát na vrcholu své moci, tak se mu díky sociálním sítím podařilo zmanipulovat, sfanatizovat mnoho stoupenců, řekněme, z řad mládeže, z řad konvertitů. Právě díky tady této erozi autorit. To je důležitý bod. Takže ta eroze autorit a doba postfaktická, to jsou témata, které nás třeba překvapivě velice spojují. A vlastně i ten příklon k sociálním sítím a k internetu, tady jsem objevila, že máme v brožurce i úplně nemuslimského kazatele, ten mě zaujal. Tady, tohle, prosím vás, to je mimochodem jeden z produktů toho fanatického tažení takzvaného Islámského státu. Konvertita Musa Serantonio, ano, který byl zadržen australskou policií poté, co se rozhodl zapojit do boje na straně takzvaného Islámského státu. Tady je třeba ještě k tomu, k té propagandě takzvaného Islámského státu říct, že oni totiž sadili na něco, co předchozí autority zcela ignorovali. To znamená, že když se podíváte na jejich propagandistická a verbířská videa, tak zjistíte, že oni nekladou důraz na to, že by se snažili polemizovat s ostatními muslimy a říkali, podívejte se, ten náš výklad islámu je ten pravý, protože ví, že to stejně nikoho nezajímá. Oni říkají něco jiného. Oni říkali, přidej se k nám a staneš se součástí velkého zápasu. Ano, boj dobra a zla, ano, eschatologický zápas, protože oni, jestli v to věřili, ale propagovali to, ano, že se blíží konec světa, blíží se hodina, ano, hodina to je konec světa v arabštině a sá. A před tou hodinou se do sebe pustí síly dobra a zla a najednou ty, který někde prostě seš totální loser na tom pařížském předměstí nebo v belgické vyloučené lokalitě a podobně, najednou se může stát součástí velkého boje. Jo? To znamená, oni neapelovali na to, podívejte se, náš islám je lepší, vůbec ne. To nikoho, myslím, na těch sociálních sítích nezajímá. Takže, pokud ještě smím, tak tady je třeba říci, že ten internet, který se velice rozšířil, ano, a dneska v podstatě je na internetu úplně každý, ano, bez ohledu na to, jestli hovoříme o Česku nebo o většině arabských států, pokud vynecháme nějaké extrémy, ano, kde opravdu jsou ty státy rozvrácené válkou, anebo kde jsou opravdu tonou jako v nedozírném neštěstí, ale pokud jde o internet, tak to je mimochodem jedna z obrovských výzev, které v současnosti islám čelí. V době formativní, tedy v 8. a v 9. století, právníci do nejmenších detailů rozebrali v podstatě všechno možné, co se týká obchodování, co se týká mezilidských vztahů, jenomže dnes se dostáváme do situace, že spousta těchto věcí, obchodování, seznamování, flirtování, četování, to probíhá na sociálních sítích, takže to je taky odpověď, jestli se islám nějakým způsobem vyvíjí, řeší věci, které řešit nemusil. Jedna z nejproduktivnějších sfér v současném islámském právním myšlení je právě tady toto. Jo? A navíc na internetu si každý může vybrat. A zpravidla, a to je pro nás důležitý bod, zpravidla je to klíčové pro konvertity anebo lidi, kteří jsou neukotvení, protože z definice, abych to zjednodušil. Člověk se muslimem stane v zásadě dvěma způsoby. Buď se narodí v muslimském prostředí a v tomto případě svoji víru, a teď prosím vás nerozlišuji, jestli je to něco, co ho absolutně nezajímá, anebo naopak, co se stane středobodem jeho života. On může být to i ono, ano, může to být člověk, který je muslim, protože se narodil jako muslim a tečka a nikdy to neřešil a nikdy ho to nezajímalo a může to být člověk, pro kterého se to náboženství stane vším a začne žít náboženským životem a pak se třeba zradikalizuje a stane se islamistou, to je možné, ale co chci říct, že
ten člověk kromě náboženství přijímá i pestrou škálu zvyklostí, návyku a podobně, které jsou kulturně dané, nejsou primárně náboženstvím. Jo? To znamená, že často říká, podívejte se, to je ten islám. Jo? A ve skutečnosti to, co je kritizováno, není islám, ale je to součástí nějakých kulturních, lokálně, krajově, etnicky podmíněných jevů. Já vám řeknu konkrétní příklad, ženská obřízka. To je téma, které je velice bolestné, ano, a na každé debatě se zpravidla objeví jeden dotaz na ženskou obřízku, aspoň taková moje zkušenost. Ženská obřízka je praxe, která je starší než islám, která je rozšířena v části muslimských zemí, v některých naopak vůbec nefiguruje. Naopak zase figuruje v některých zemích, ve kterých islám není. No a naprostá většina muslimů, prosím vás, aby nebyl chytán za slovo, neexistuje naprostý konsenzus, ale většina muslimů tvrdí, že toto je neislámská praxe, kterou je třeba odsoudit. Abych pro poctivost je ovšem třeba říci, že existují i hlasy, které jsou ovšem často vnímány jako zpátečnické a barbarské, že tato praxe sice není islámského původu, ale nepříčí se duchu islámu a má četné přednosti. Ano, to jsou velmi barbarské názory, ale také zaznívají. Ano, například ze strany radikálu. No, ale já dokončím tu myšlenku. Takže muslim, který se narodí v muslimském prostředí, přejímá vedle islámu taky nějakou pestrou škálu zvyků, tradic, jo, které nemusí být primárně náboženské. Zatímco ten konvertita, tak ten se může uchýlit k nějaké představě náboženství, která je ryze spirituální, jakoby vydestilovaná. Ano, já tam jedna kapitola se jmenuje takzvaná globální muslimská identita. To znamená ten mladík například, který hledá a najde islám, ano? A on nečerpá od živých muslimů, ale čerpá z představ na internetu. Jo? A vytváří se globální islámská identita, která je oproštěna od těchto příchutí a vůní, které právě dává to, jo? Ten kulturní nános, ty lokální zvyky a tak podobně. Pane doktore, já bych se ještě ráda vrátila, my jsme tak jako utekli od toho islámského státu, který určitě je hodně zajímavý. Mě by zajímalo, jaký vztah k němu mají muslimové, ostatní muslimové. Tak tady na toto existuje poměrně přesné šetření. Pew Research Center před několika lety se ptal napříč muslimskými zeměmi a ty míry podpory byly různé. Ano, ve všech zemích se jednalo o menšinu. Někde ovšem ta menšina byla poměrně veliká, ano. Ale naprostá většina muslimů takzvaný islámský stát zavrhla. A naprostá většina nemuslimů říkala, ale příliš slabě, chceme slyšet víc. Což bylo to je právem, ano, protože když se děly ty největší zvěrstva ze strany islámského státu, tak nemuslimská veřejnost často požadovala, říkala, my chceme slyšet, že se o nich distancujete, že je prohlásíte za nemuslimy, mnohem více než diplomatické formulace za Al-Azharu. A v čem je ten problém? Proč? Ten problém, já vám to vysvětlím, protože to je totiž asymetrický boj, protože pro většinu muslimů je hřích prohlásit souvěrce za nevěřícího. Teď prosím vás, hovořím o naprosté většině muslimů. Ti totiž věří, ano, že člověk může soudit činy jiného, jeho chování, jeho vnějšek, ale víru, tu může soudit jenom Bůh. To znamená, na tomto světě člověk posoudí, jak se ten člověk chová a v den posledního soudu Bůh bude posuzovat jeho víru. Prohlásit o někom, že je nemuslim, to je pro naprostou většinu muslimů něco nepřijatelného. Mu se říká takfír, kaceřování, prohlášení někoho za nevěřícího. Od toho je to slovo takfirismus. To znamená, že zatímco Al-Azhar velice váhal ze slovíčky a diplomatické formulace, například, když si přečtete, je to mimochodem
Vlastně ještě to není přeložené, nebo je to přeložené, jasně se místí otevřený dopis Abu Bakrovi, teda Ibrahimovi ibn Awad a tak dále, alias Abu Bakrovi al-Baghdadimu, tak tam najdete tuto argumentaci. To znamená, že oni mu vyčítají, představitelům takzvaného islámského státu vyčítají dlouhou řadu činů i myšlenek, které jsou proti duchu islámu. Ty slovíčka jsou důležité, to znamená, zatímco oni dávají pozor, aby neřekli, vy jste nemuslimové, ale vy jste učinili toto proti duchu islámu, ano, toto je proti duchu islámu, tak na druhé straně, proto je ten boj tak asymetrický, takzvaný islámský stát svoji sílu a dynamiku mimo jiné založil na masivním aplikaci takfirismu. Jedno z čísel časopisu Dabiq se jmenuje o imámech, kteří mají být zabiti. Doslova se tam píše imáms al-kufr, ano, tedy imámové nevíry. A mimochodem, mezi těmi lidmi, kteří mají být zabiti, jsou všichni, kteří s nimi nesouhlasí. To znamená, že pro ně naprostá většina z muslimů nejsou bratři ve víře, jo, ale legitimní terče. Já vás možná překvapím, že mezi těmi imámy, kteří si zasluhují smrt, byly nejenom takové postavy jako Suhaib Web anebo Hisham al-Kabbani, to je sufijský velmistr. Mimochodem takové ty, pokud je o islám, ještě pardon, že odbočuji v českém prostředí, my tady máme spousty konspirací a v tom si můžeme ruku podat za raby, protože ti taky zbožňují konspirace. Nevím, kdo je na tom horší, ale Hisham al-Kabbani stojí za těmi konspiracemi, že princ Charles je tajný muslim. Ano, to... No, takže vedle sufijského velmistra Hishama Kabbaniho na tom seznamu jsou i salafistické esa z Německa, které jsou pro všechny. Například Pierre Vogel, bývalý boxer, ano, salafistický hardcore, jo, oblíbená postava německého tisku, ano, když chtějí ukázat nějakého opravdu jako muslima, který, jo, ten taky byl pro ně příliš soft, ano, příliš měkký. To znamená, islámský stát, všechny, kteří nešli s ním, neváhal označit za kacíře. Proto ta jedna kapitolka se jmenuje Oprašování takfirismu. Mimochodem, to je Pandořina skříňka. Já jsem to říkal v mnoha komentářích, protože já se snažím, když se komentátoři věnují takzvanému islámskému státu, tak oni si většinou soustředí na ty vojenské nebo geopolitické souvislosti. Ano, v rámci bezpečnostních studií a podobně, vy jste zaznamenali, že před několika dny padl Al-Bahus, což je poslední vlastně místo, kde takzvaný islámský stát fungoval. Ano, ale důležité je, že on zasel řadu semínek zlověstných, s kterými bude velký problém. Ano, já bych to tady mohl rozebírat déle, ale jedna z těch zlověstných sazenic je právě ten takfirismus. Protože ten takfirismus fungoval. To je na tomto děsivé. Já moc děkuju, pane doktore. Nám se bohužel chýlí čas, takže aby nám zbyl čas ještě i pro dotazy návštěvníků, tak já už s těmi svými asi pomalu přestanu a poprosím slečny, aby se s ručními mikrofony připravili. A poprosím o případné dotazy vás, tak poprosím tam pánovi mikrofon. Dobrý večer. Dobrý večer, můžete se nám představit? Já se používám pseudonym na těchto příležitostech. Dobře. Na tom nezáleží. Ale mám takovou pár dotazů, některé jsou ryze odborného rázu, asi s nima nebudu zdržovat širokou veřejnost. A spíš bych se zeptal, jestli teda můžu, na tři otázky a ještě bych měl poznámku k tomu, co bylo řečeno. Ano. Tak, nejdřív bych začal tou poznámkou. Byla řeč o tom, že v islámu neexistuje ústřední relevantní autorita, která by byla spolehlivá pro každého věřícího. Zajímavý je, že na západě, ať už odborná veřejnost nebo laická, se shoduje v tom, že některé proudy islámu kvalifikuje jako deviantní, některé jako nenormální, některé těch adjektiv je vícero a činí tak vlastně na základě nebo z pozice soudobého, moderního už několik desítek, stovek let humanismu,
který je vlastně takovou laicizovanou, desakralizovanou variantou postkřesťanství, ale myslím si, že právě z téhle té pozice, zvlášť pokud spočívá třeba na gnoseologickém subjektivismu, to znamená bezradnosti, neschopnosti odpovědět na základní otázky, naše společnost, současná, moderní, je první civilizací, která nedává svým dětem odpovědi na ty nejzákladnější otázky a tuhle tu bezradnost prodává pod prodejní maskou tolerance. Ale to jen tak na okraj. To znamená, člověk, který pro níž nejvyšší hodnotou je třeba tolerance a neútočení, má hodnotit činy a postoje někoho, kdo se autenticky snaží být věrný tomu, co po něm Bůh chce, tak ho bude hodnotit jakožto nepřijatelného, radikalizovaného vlastně člověka, který schází z cesty nebo který není dobrým muslimem. Ale jakým právem to činíme z toho našeho pohledu, když právě v tom našem pohledu neexistuje ten transcendentní přesah? Bylo to srozumitelné? A pro mě ano. Tak to byla jenom taková poznámka. Mám reagovat? Možná to bude šikovnější, jestli můžu potom ještě, jestli mám pár dotazů. Vy jste řekl důležitou věc, kterou naprosto souhlasím, že i uvnitř islámu se v průběhu staletí vyprofilovala nějaká představa, co je mainstream a co je deviantní. Tohle to už bylo příznačné ve středověku, kdy se formovala takzvaná hereziografická literatura a kdy vlastně muslimové se snažili, protože ve středověku existovala určitá pluralitní představa. To znamená, že muslimové třeba různých právních škol se respektovali. Přestože třeba jeden zastával nějakou, tak respektoval i ty ostatní. Ano, a takže pro sunitu byl šíita špatný muslim, když to řeknu takhle, ale přece jenom muslim, stejně tak pro šíitu a naopak. Ale pak existoval určitý konsenzus, že jsou směry, které jsou na samé hraně toho, co většina muslimů je ochotná ještě chápat jako islám. Takže já vám řeknu konkrétně, na samé hraně, bez ohledu na to, co se snaží, řekněme, deklarovat režim Bašara a Asada, jsou alavité. Jo, oni jsou si toho vědomí, takže ještě tatínek současného prezidenta Hafiz al-Asad si vyžádal dobrozdání nejenom ze sunnické, ale i ze šíitské strany, že jsou správnými muslimy, protože pro většinu muslimů to není až tak jasné, jestli třeba alavité zrovna jsou správnými muslimy. Druzové, tak to už pro většinu muslimů muslimové nejsou. A Hamadia, v tom jsou muslimové rozpolcení, ano, ale ono to, ať nezdržuju, ono to nejlépe vyjadřuje ten středověký termín, který najdete už v těch dílech z 12. 13. století a tomu se říká hulát. Jo? Hulát znamená extremisté, to znamená, to jsou směry, které se věroučně, ano, i v ortopraxi vzdálili tak mnoho, že jsou pochybné. Děkujeme. Má ještě někdo další dotaz, abychom dali šanci i ostatním, abych věděla zhruba, jak jsme na tom? Dobře, tak já poprosím, když tak zase se k vám můžeme vrátit, abychom dali šanci i ostatním. Děkuju. Jen, já jsem Lenka Devingrová a já bych se chtěla zeptat na postavení ženy v muslimském světě, co se týká třeba, co je v Koránu napsáno, jak se to aplikuje do reálného života. Já malinko vstoupím a přihřeju si polívčičku. Snažím se kolegyni pana doktora přesvědčit, aby mi napsala brožurku o islámském feminismu. Tlačím a myslím, že s pomocí pana doktora ji tam brzy dotlačím. A třeba by nám pak knihovna mohla opět uspořádat nějakou hezkou besedu, protože to je téma, které si zaslouží mnohem víc prostoru, než máme tady.
Takže opět si přihřívám polivčičku. Pan doktor říká, že já jsem ze všech stran. Ne, já jsem vděčný za tohle přihřání si, protože v listopadu Orientální ústav na půdě Akademie věd národní pořádal konferenci mezinárodní věnovanou muslimskému feminismu a v Praze promluvili zvučná jména, ano, která reprezentují muslimské, teologické, feministické myšlení. Ale co se týče postavení ženy, to je jedna z nejtěžších otázek vůbec. Protože já vám teďka řeknu, a jak to vnímají muslimové, jak to vnímají odpůrci islámu. Je pravda, teďka se odrazíme od něčeho, co je nespochybnitelné. Je pravda, že v teologické rovině muž a žena jsou si v božích očích rovnocení, mají stejnou hodnotu. Ovšem, v rovině islámského práva muži a ženy mají rozdílné práva a rozdílné povinnosti. Já bych vám tady mohl dlouze jmenovat, například dědictví dcery je polovinou dědictví, syna dědictví, vnučky je polovinou dědictví a tak dále, váha svědectví ženy a podobně. No, tak a co z toho vyvozovat? Muslimové říkají, že tady toto, oni to nespochybňují, to je samozřejmě to je jeden z klíčových bodů takzvaných otázek osobního statutu, ano, tedy šariatského rodinného práva. Co z toho vyvozují? Oni tvrdí, že islám tímto, prosím vás teď, aby nešlo nedorozumění, jo, abych se pak zase někde dočetl, že Ostřadský obhajoval jeho islámské, já parafrazuju názory muslimské, já se stejně pak dozvím, že zase něco obhajoval. Prosím vás, já se snažím uvádět věci na pravou míru, jo, neobhajuju, vůbec nikoho neobhajuju, já nemám nejmenší problém odsouhlasit text z kritika islámu, pokud je věcně v pořádku. Jo. Tady to není o ideologii, ale důležité je, že muslimové tvrdí, že tady toto odpovídá a respektuje přirozené rozdíly v přírodě. A odpůrci islámu, anebo nemuslimové často obecně toto vnímají jako projev diskriminace ženy. Já vám řeknu příklad. Žena má polovinu dědictví. Dcera dostane polovinu podílu syna a podobně. Tohle je klasický příklad. Diskriminace. Jo? Okamžitě zazní diskriminace. Jenomže muslimský právník vám řekne, jo, ale ono to není tak jednoduché, protože islám nezná společné jmění manželů. A islámský imperativ říká, že muž se musí postarat o ženu. Bez ohledu na to, jaké jsou jejich výchozí postavení. To znamená, i kdyby ten muž byl chudák a ta žena byla bohatá, on ji musí zabezpečit. A navíc on vnáší do manželství nějaký kapitál. No, to jsou ty vtipy, koupil si ji za 5 velbloudů. Ne, to je prosím vás krásným českým archaismem, se tomu říká obvěnění. To je opak věna. Jo? To znamená, že ta žena dostane polovinu podílu syna, jenomže na rozdíl od syna, nemusí vydat prostředky, aby se dostala do manželství. Jo? Takže takhle je to vnímáno. Tady ještě taky třeba říci, že jsou státy, jo? Zase oblíbená otázka zahalování. To je nesmírně citlivá otázka. Já sám jako po těch letech debat jsem někdy až překvapený, jaké ohromné emoce to dokáže vyvolat. Šátek jako známka útlaku a šátek jako známka emancipace. Obojí je možné. Pro obojí existují historické doklady. Já vám řeknu, existuje řada příkladů, kdy šátek je vnímán jako symbol útlaku, proti kterému se ženy ozývají, čelí represi, víc nedávné události v Iránu, ano, kdy si žena nevybírá a často musí nosit zahalení, které je extrémní, ano, včetně například zahalení tváře, jako je například nikáb, svého času za Talibanu to bylo ještě extrémnější, burka, která má bříšky přes oči a ta žena byla utlačována. Potom jsou ovšem další příklady, kdy ta žena, když se podíváte například na stránky muslimských feministek, říká, že šátek je známka její identity. A ona to bere jako znak své emancipace. Velice častý argument, budu parafrazovat tyto muslimské intelektuálky zní, že v okamžiku, kdy si dá šátek, tak už není vnímána jako sexuální objekt. Ano, není to jako prostě
sexuální objekt, nebo prostě není na ní nahlíženo jako, řekněme, hezkou holku, kolegyni, kamarádku, ale najednou se stává spolupracovnice, partnerka, ano, že jí to dodává důstojnost. Jo? Co z toho budeme vyvozovat? Víte, ono totiž otázky zahalování se rovněž interpretují různě. Zatímco kritikové islámu často říkají, že toto je naprosto průzračným dokladem nezvládnuté sexuality, ano. Tak muslimové tvrdí, že naopak oni si říkají, že jsou lid středu. Dokráčí tou střední cestou vyhýbání se extrému. To znamená, že určitým kodexem chování a oblékání se vyhýbají dvěma excesu. Na jedné straně je to celibát, který je odmítán jako něco, co je proti přírodě. Ano? A na druhé straně je promiskvita a tak dále. Takže a pokud jde o zahalování, tak v tom se muslimové vůbec nezhodnou. Já se omlouvám, tady budu možná... Asi to malinko zestručníme, ale jinak obecně prostě postavení ženy v muslimských zemích, řekla bych, velice různé, záleží na tom, v které zemi, a tam zase dochází na nejrůznější geopolitické vlivy, protože třeba ten Irán, který jste zmiňoval, tam bylo období minisukní, v tuhle chvilku je povinný šátek a ženy nesmí na fotbalový stadion. Mimochodem, jestli můžu, to je mimochodem velice častý argument na internetu, když se podíváte například Kábul 1970 něco, nebo Teherán 1970 něco a teďka ženy v minisukních a dnes... Jo, ženy, jo, jak se to všechno islamizuje. Prosím vás, ne, že by to nebyla pravda, jo, v mnoha ohledech, ale chci říct něco jiného, že tady tyhle ty ženy v minisukních, ať už to bylo v Kábulu nebo v Teheranu a podobně, tak ty reprezentovaly, řekněme, určitý westernizovaný, intelektuální a sociálně poněkud... Jo, nereprezentativní vzorek. To znamená, je to samozřejmě to krásné, že když to dáme proti sobě, na jedné straně prostě Iránka v minisukni, ano, za šáha, ale když se podíváte, jak moc to bylo reprezentativní. Jo? Ale samozřejmě jiná věc je, že co se týče striktního zahalování, tak ty ručičky hodin se trošku otáčejí nazpátek. Protože když vynechám nějaké teoretizování, ale vzpomenu si jenom na své osobní zážitky, když vlastně já jsem začínal, v Sýrii jsem byl poprvé v 93. a v 94. jsem tam začínal studovat arabštinu. A potom jsem pokračoval v Praze. A tehdy najít, potkat v Damašku ženu se zahalenou tváří, s nikábem, tak to bylo něco, jako, že se to člověk zapamatoval, ano, že se otočil. Když jsem tam byl naposled, to bylo rok před válkou v Damašku, 2011 asi. Tak to, kdybych se otáčel za každou ženou, co měla zahalenou tvář, tak bych si tak ukroutil. To v Egyptě něco podobného. V Egyptě tam skutečně v tomto směru vlastně pouhých 10 let stačilo, aby to člověk neinformovaný, jako byl schopný rozpoznat, že těch žen třeba, co mají zahalenou tvář, výrazně, výrazně přibylo. Navíc, co jsem tak zahledla, tak v tom Iránu tam zároveň už se i zase objevuje odpor proti morální policii, dochází tam k řadě protestů, takže to je takový ten neustálý vývoj a tlak z obou stran, takže co se týče práv žen, tak asi jste měla na mysli, třeba i jste narážela teďka na případ Sotodiové nebo něco takového. Ne. Jo. Ono, ještě, jenom, jestli ještě můžu, jenom abyste viděli, jak muslimové, prosím vás, ne muslimové a nemuslimové, nebo třeba zastánci a odpůrci islámu, ale jak muslimové mezi sebou jsou schopni se pohádat se vlastně islámské. Jo, veselé historky z natáčení, ano. Když jsem chodil do školy v Káhiře, tak se řešil jeden příklad.
protože tam ty kempusy jsou obehnané plotem, tam se nemůže jen tak přijít, jako třeba, že v Celetné například byl nalezen bezdomovec, jak přespával na toaletě, tam by se nedostal, protože tam je policie, která hlídá, aby se tam někdo nedostal a studenti jsou legitimováni, ano. A řešilo se, co se má dělat v případě ženy, která má zahalenou tvář. Protože takovou ženu, abyste ji ztotožnili, musíte nějakým způsobem odhalit. A to zase může provést pouze policistka. Jo, to nemůže udělat muž policista. No, takže se narazilo, jo, na logistický problém, že tam těch policistek, než by v Egyptě nebyli, jo, ale nebylo tolik, takže se řešilo, pak se dokonce hádali, jestli je to vůbec jako islámské, nebo jestli je to proti duchu islámu. Nakonec v případě Káhirské univerzity to vyřešili tak, že ženy, co měly v 90. letech, co měly nikáb, tak prostě museli chodit do školy jednou konkrétní přes jednou konkrétní vrátnici. A pak se ten případ objevil jako bumerang. Ano, to je něco podobného, jako u nás jsme měli tu kauzu na střední zdravotní škole, za rok se to objeví jinde, za 2 roky jinde, ano, a za 20 let, jo, až budeme mít tolik zkušeností jako ve Francii, tak se možná dostaneme k nějakém snaze o systémové řešení, jo, že možná jako k nějakému systémovému kroku, nejenom vymlácení kapitálu z toho, jak jsou tady muslimové, jo, roztahovační a podobně. Ale v Al-Azharu ženy s nikábem nebyly vpuštěny do univerzitního areálu a tehdejší rektor Ahmed At-Tayyib řekl, že toto není islámské. Že to je proti duchu islámu, že to je nějaký zvyk beduínský, tohle je proti duchu islámu. A na to ho salafisti napadli, ano, nebo prostě radikálové ji napadli, že je slouha režimu. Což je pravda, on byl blízkým přítelem prezidenta Mubaraka, ale o to nejde, jo? Tam jde o to, jak se muslimové mezi sebou hádali, co je vlastně islámské. Jo? Stejně tak, jako muslimové například řeší, jo, do jaké míry to odloučení pohlaví nebo oddělení pohlaví na indickém poloostrově se tomu říká parda. Ano, parda není jenom šátek, jo, nebo látka, ale je to i zvyklost, jo, že ženy jsou zvlášť, muži jsou zvlášť, do naprostého extrému je to dovedeno v Saudské Arábii, když profesor, muž přednáší ženám, tak skrze telemostu, tam sedí v kanclu a přenáší se to o pár metrů dál, nedej bože, aby on byl vystaven pokušení. Jo, že by viděl ty zahalené ženy, anebo ty chudinky, ty studentky by byly, jo, by třeba, no zkrátka, tam je to dohnané do naprosté krajnosti a muslimové samotní se hádají, do jaké míry toto odpovídá islámu či nikoliv, jo, a jsou hlasy, že toto takhle není, jo. Já, mimochodem ten problém pokušení, ten řeší i jiná náboženství, na to existuje krásný židovský vtip, že jo, že se radí teda kon s rabínem a říká tak jako, tady je psáno, že muž nemá být uveden v pokušení, ale proč tam nikde nestojí v Tóře, že teda žena nemá být uvedena v pokušení? No tak protože když ta tvoje žena bude v pokušení, tak on ten, koho by chtěla, ten stejně nemůže, tak je na tě v pokušení. Jo, takže to pokušení žen se tak nějak v náboženstvích obecně prostě neřeší. No, ono, víte, pokušení. Pokušení, tomu se říká fitna, ano? Fitna to je svod, pokušení, může to být, prosím vás, abstraktní i v sexuální rovině, jo? Fitna může být například pokušení mamonu, ano? To je oblíbené téma, na které muslimští publicisté pořád píšou mamon, nákupní centra, se stromečky například, ano? Že jsou tam vánoční stromečky a podobně a nadávají a stejně jim to houby platné, protože ty nákupní centra, ten mamon prostě se rozmahá všude, včetně těch nejkonzervativnějších zálivových zemí. A ta fitna samozřejmě může být i pokušení například v oblékání a podobně. No, ale zase, když třeba vezmu muslimské kritiky těchto, řekněme, úplně zahalených žen, kteří oni tvrdí, ano, abych parafrazoval jednoho mého oblíbeného autora egyptského, že on je muslim, ano, důstojná lidská bytost. A jak ho ti salafisté, on
točí právě na ty zálivové zvyklosti, ano, stran oblíkání a řekněme komunikace mezi muži a ženami. Proč ho tito salafisti chtějí zredukovat na nějaký uzlíček pudu? Myslí si snad, že kdyby byl s ženou v místnosti o samotě, že po ní jako skočí, ovládá nějakými chtíči a podobně, že ho to uráží. Jo? Takže ono, ale jako ta tradiční morálka, pokud je třeba o seznamování, tak ta je velice konzervativní. A i třeba v případě, pokud opravdu nehovoříme o nějakých vrstvách, které jsou naprosto pozápadněné, zcestovalé, jo, a kde už to skutečně jako vnímají všechny ty věci jinak, ale i třeba v relativně ano, liberálně vyhlížejících kruzích třeba mezi studenty a podobně, tak mnoho prostě stereotypů a zvyklostí a opatrnosti v mezilidských vztazích přetrvává. Tak máme asi nějaký další dotaz. Tam myslím, že slečna se hlásila první. Dobrý den, já jsem Veronika a jsem studentkou jednoho pražského gymnázia a mám dotaz, který se týká spíš té, jak vy říkáte, takzvané uprchlické krize, která byla kolem toho roku 2015, tak jestli strach občanů, některých občanů nejen České republiky, ale i občanů okolních států z té neslučitelnosti toho islámu nebo muslimu a zde žijících Evropanů, jestli byl opodstatněný a jestli to volání po přísnějších hraničních kontrolách bylo jako takové opodstatněné. A v mnohem ano a v mnohem ne. Já vám řeknu, víte, problém té debaty, teď prosím vás, to je jenom můj soukromý názor, který samozřejmě určitě mnozí nebudete sdílet, ale co mi na tom hlavně vadilo, že tam se dávala hned přímá souvislost uprchlická krize, jo, a za minutu jsme byli u islámu. To znamená, že islám najednou začal být vnímán jako něco, co nám pomůže i uprchlickou krizi pochopit a vysvětlit. Tím prosím vás nechci říct, že porozumění islámu nám nepomůže pochopit spoustu třenic, ano, a spoustu, řekněme, neporozumění, ano, jistě tam najdeme spoustu poučení, ale já si tady troufám říci, že pokud tedy nehovoříme o některých radikálních výkladech islámu, ano, aby nebyl brán za slovo, že náboženství, pokud jde o integraci, nebo přímo dokonce asimilaci, hraje mnohem menší roli, než se obecně soudí. Ty role, které jsou klíčové, jsou kulturní, jazyková blízkost, vzdělání, zcestovalost. Jestliže tady přivezeme, jak tady svého času se polemizovalo, že když přivezeme křesťany, tak jako nám budou bližší a podobně. Proč? V čem? Jako já samozřejmě já chápu ten duchovní rozměr, ale když to vezmeme v praxi, když tady přivezeme skupinu křesťanů a skupinu muslimů z Iráku, jejich integrace nebude závislá na tom, jestli jsou křesťané nebo muslimové, ale na tom, jestli umí nějaké jazyky, jestli mají třeba vysokoškolské vzdělání, jestli mají například povolání, s kterým se chytnou. Ano, v České republice například hodně lékařů z řad Arabů. Ano. Klíčové je, jestli ti lidi jsou cestovali, nebo jestli opravdu jsou v myšlenkové úrovni toho egyptského teenagera, který si představuje život v Praze jako, já nevím, Beverly Hills, jo, z nějakého prostě roku X, jo. Důležité je, to náboženství hraje mnohem menší roli. Teď nemluvím o konspiracích. Ony totiž některé konspirace, zdejší veřejná debata byla zdeformována, ano, tím, že už lidi si dnes nekladou ani tak, už často si nekladou otázku, jestli to je pravda nebo to není pravda, když se hovoří o islamu a muslimech. Často, a teď nehovořím jenom o těch internetových debatách, ale i o vzdělaných lidech, si kladou otázku, jestli to je pro nebo proti muslimům. Jo? Tak daleko jsme zašli. Jo? My jsme, tady už je v podstatě jedno, jestli se vynoří nějaký nesmysl. Politik řekne nesmysl, protože ví, že už to stejně nikdo neposoudí. Lidi se v tom ztratí,
No a kdyby to nedej bože nějaký šťoural, třeba religionista, chtěl uvádět na pravou míru, tak mu okamžitě přischne nálepka, že zastává muslimu, což může být velký problém. No, takže ten, řekněme, morální nihilismus nebo kognitivní nihilismus, jo, nás dovedl tak, že tady jsou rozšířené neuvěřitelné blbosti, nesmysly, které často byly vyjádřeny ústy vrcholných politiků, včetně hlavy státu, například o, když vzpomenu konkrétně, ať nemluvím v obecné rovině o tom, že muslimské bratrstvo, ano, stojí za současnou muslimskou, promiňte, za současnou migrační, nebo teda tehdejší migrační krizi, protože to panu prezidentu Zemanovi řekl tehdejší pan ministr zahraničí Marockého království. Prosím vás, to je blbost, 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 jo? Ne, že by to muslimští bratři nechtěli. Já věřím, že jako oni by byli nadšení, jako kdyby, jenomže oni to nemají takovou moc, jako, ale určitě by se jim to líbilo. Já věřím, že jako představa nějakého muslimského bratra, jo, který sní o tom, jak tady ti frustrovaní egyptští teenageři, jo, po milionech prchají, jo, aby to tady rozvrátili, tak on je úplně ještě s tím bez sebe, ale takhle to nefunguje. Jo. Jo, to je, no a co se týče ještě zpátky k těm debatám, tady totiž je to nastavené tak, že v podstatě to zpravodajství i ty události jsou útržkovité. Jo? To znamená, že málo se klade důraz na širší kontext, hlavně zaujmout. Jo? A samozřejmě žádný religionista nebo islamolog nebo orientalista nebude mít takovou sledovanost jako třeba známá osobnost, která vypráví o islámu. To znamená, že z mého pohledu, prosím vás, já jsem naprostý laik, já vám to říkám jenom jako uživatel, jako člověk, který to sleduje a občas v tom vystupuje, ale že taková ta neblahá tendence vyvažování, jo? To znamená, že médium, včetně médií veřejné služby, bohužel, je to smutné, ale je to tak, že potřebují sledovanost. Jo? A co, když něco, co je pravda, třeba většina lidí nezdílí, co pak? Já se na jedné straně jako těm novinářům rozumím. Jo? Takže oni se snaží, nebo snaží-li vyvažovat. To znamená, to je ten bon mot, ano, okřídlený těch 5 minut pro pana Žida a 5 minut pro pana Hitlera. Ale já se obávám, že tenhle přístup už je pasé, že přišlo ještě něco lepšího, jako ve velkých uvozovkách, myslím horšího. Ano, že se pozve známá osobnost, která kultivovaným jazykem, vzdělance zvyklým mluvit k lidem, převypráví ty největší blbosti. Jo? Já bych vám tady mohl vykládat hodiny a hodiny, kde jaké nesmysly zazněly. Jo? A zároveň vám můžu říct, že je to úplně jedno. Jako myslím, z hlediska, kdyby došlo k nějaké debatě, tak prostě se neřeší, co je pravda, co není pravda, ale co nazbírá více nebo méně lajku. Já vám řekl třeba úplně do očí bijící příklad. Spisovatel historických románů, pan Vondruška, ano, který je nejčtenější a nejpůjčovanější podle statistik autorů, ano, a tak v nějakém svém textu, který je veřejně dohledatelný, napsal, že je to, že islámské vyznání víry je, a teďka je tam odstavec, jo, a aniž byste o tom cokoliv věděli, odstavec, no právě, ne, odstavec, ano, tak prostě si řeknete, to musí být nějaká blbost, protože že, to je věta, respektive souvětí, v překladu není Boha kromě Boha a Mohamed je prorok Boží, ano, posel Boží. Takže, ale a takových věcí je prostě spousta, například oblíbené téma před každými volbami, teďka budou eurovolby, že v květnu, tak se objeví islám jako mobilizující téma. Já tady nechci těm dotyčným subjektům dělat reklamu, takže já nebudu říkat, kdo se teďka na tohle hodně soustředí a jaké nesmysly vytahuje, ale třeba oblíbené téma, že islám a islamismus jsou totéž, ano, že snaha rozlišovat islám a islamismus, že to je taková ta snaha těch vědátorů a těch užitečných idiotů, jak jako vytvářet umělé rozdíl mezi dobrým a špatným islámem, ale že islám je jenom jeden, jenomže ono to tak není. Islám a islamismus, nebo můžeme říkat, jsou jiné slovíčka, integrismus, fundamentalismus a podobně. To je snaha, jak verbálně odlišit dva zcela odlišné přístupy k náboženství. Jo? Takže zatímco představte si islám jako velkou množinu,
náboženství. Ano? Ať už je to pro někoho středobod všeho, anebo je to jenom čistě součást jeho identity, která ho nezajímá. No, podívejte se na sociologické výzkumy, kolik českých muslimů se účastní komunitního života, chodí do mešity. Podívejte se na sociologické výzkumy, kolik německých muslimů chodí pravidelně do mešity a tak dále. Existují tvrdá data. No. Důležité je, že mezi těmito muslimy jsou ovšem lidé, kteří islám, ať již tak, či onak, nevnímají jako součást své identity, ale jako východisko představ pro společenské a politické uspořádání, na kterých mají ambici se podílet. A to jsou islamisté, nebo fundamentalisté, nebo integristé, nebo může se to nazvat spoustou slovíček. No, takže islám nerovná se islamismus, jo? Nebo to jsou všechno takové, existují takové představy o slučitelnosti a neslučitelnosti. To je téma, víte, když někdo bude vykládat nesmysly, že v Koránu je tohle a tohle interpretujeme takhle a že v islámu je toto a toto, to je zcela v pořádku, teda není to v pořádku, ale je to zcela, řekněme, jako to mě nechává chladným. My jsme se bohužel dostali ještě dál a z toho mám trochu obavy, jestli mi dovolíte ještě tady tuhle pauzu, že tady se objevuje to, co vychází z představy již nastíněné o muslimech jako těch jiných. Jo, to znamená, že oni jsou ve všem jiní, oni jsou ve všem odlišní, ono to tak samozřejmě nemusí být, v reálu to tak ani není, jo, protože v reálu to takhle prostě nefunguje. Ano, ty reálné představy muslimů jsou trošku jiné než ty představy z Facebooka a podobně, jo, ale většina lidí, nebo většina, já nevím, většina, podstatná část lidí to přijímá a pomaličku se blížíme k té červené linii, kdy ten muslim není naprostý protipol, ale už je to skoro nějaký jiný živočišný druh, jo. A nejhorší je, když se používá ten třetí rod. To už mě vadí, jo? Když někdo třeba začne vykládat, víte, a v Koránu je tohle, a vy jste ještě na tohle nepřišel, jak to prostě, jak můžete být tak slepí a hloupí, jo, a začne mi tam něco parafrázovat a to je v pořádku, jo? To je prostě součást debaty, ale když někde vidím, jak prostě já bych to střílel, jo? Já bych to topil, a nebo dokonce, protože v dnešní době ten, řekněme, příkrý vztah k islámu, když to řeknu korektně, je natolik rozšířený, že aby politik zaujal, tak musí hodně, hodně, hodně šlapat na plyn. Jo? To znamená, že prostě musí jako fakt silné výroky a podobně. A to už mi trošku začíná vadit, jo? Protože v okamžiku, kdy se objevuje ta představa, jo? To, ano, střední rod, jo? V češtině ještě navíc, když si vezmete, jak se používají pejorativní názvy pro muslimy, tak jsou tam třeba slimáci, jo? To jsou slimáci jako zkrátka z muslimáku, ale zároveň jsou to zvířátka, jo? Nebo ta havěť a podobně. To má totiž jeden děsivý důsledek, že to dehumanizuje ty jiné. Jo? V okamžiku, kdy toho člověka dehumanizujete, kdy ho nepokládáte za lidskou bytost, tak s něčím takovým, jo? Úmyslně říkám s něčím takovým, nemůžete cítit soucit. Na stejném principu funguje třeba ta zlověstná propaganda takzvaného islámského státu. Americký sociolog německého původu Mark Jürgensmeier, on má takovou tezi, kterou nazývá, nebo je to teorie kosmické války. Jo? A jedna ze součástí toho jeho učení, nebo té jeho teorie je právě v tom, že úspěšnost toho agresora se násobí tím, že ten protivník je všemožně dehumanizovaný. Ano? Snaží se právě ukazovat, že to vlastně ani není člověk, jo? Že vlastně s ním nemusíte ani soucítit, protože to je vlastně nějaká jako podřadná rasa. Jo? To je právě to, co mě přijde děsivé. Jako, samozřejmě něco jiného je a můžeme klidně jako bouřlivě debatovat o tom, do jaké míry například jsou legitimní různé muslimské požadavky. Ono je to často o kompromisech. Jo? To, jako ideály jsou jedna věc, kompromisy jsou druhé. Jo? Víc například zákazy burega, zákazy nikábu a podobně. Jo? Protože my máme na jedné straně bezbřehý liberalismus. Jo? Otevřené stavidla tam, kde by neměly být. Jo? Ten příklad jednoho radikálního šovinistického imáma v Berlíně, který měl být vyhoštěný a dostalo se mu zastání za ochránců lidských práv. Ano, že i tento člověk má právo na svobodu projevu. Zkrátka, vždycky je to o kompromisech, jo? Že na jedné straně máme bezbřehý liberalismus i tam, kde by neměl být,
Jo? A na druhé straně je potom ten extrém, kterému my směřujeme, to znamená jako, řekněme, fackovací panák. Ano, téma před jakýmakoliv volbama, nebo prostě když bude potřeba jakýkoliv politik zvýšit popularitu, tak vytáhne prostě pár nějakých silných slov, protože za tomu zatleskají úplně všichni v podstatě. Jo? No, možná nějaká malá část mu za to nezatleská. Před 5 lety, ještě než byla takzvaná migrační krize, tak Parlamentní listy dělali průzkum mezi našimi zákonodárci. To má velkou výpovědní hodnotu. A ptali se jich na islám. A bylo hrozně zajímavé sledovat, jak se kolem toho někteří motali. Já se omlouvám, na to téma používám často, takže možná jste to už ode mě někteří slyšeli, ale byly dvě skupiny politiků. První velice ostře vyjeli, jo, na té retorické notě, že oni jsou jiní, neslučitelní, prostě ty protiklady, jo, a tyhle řeči, které... Tak. No, a druzí se snažili nějakým způsobem kolem toho lavírovat, aby nebyli kritičtí, ale zároveň, aby nemohli být obviněni, že se jich zastávají. A jiný, který řekl něco pozitivního, a to nebylo hodnocení islámu, prosím vás, to byla hláška. To byl Karel Schwarzenberg, který řekl, že má pár kamarádů muslimů a že jsou to fajn lidi. Jo? Teď nehovořil o islámu, řekl, že má pár kamarádů muslimů, jo? A že jsou to fajn lidi, jako co je na tom špatného, jo? Já mám taky pár kamarádů muslimů, kteří jsou fajn lidi a pár známých muslimů, kterým se radši vyhnu, jo? A víte, jak to dopadlo? No samozřejmě, spustil se hejt, že? Takže všichni hejtovali Schwarzenberga a nejčastějším motivem bylo, a to je hodně zajímavé, proto to vzpomínám, že vlastně on je zrádce vlastní krve, protože víte, co mají Schwarzenbergové verbu? Krkavec klove do hlavy Turka. To znamená, že by se jeho předkové, kteří bojovali s osmanskými šiky, v hrobě obrátili. Jo? A už to skončilo v takové té klasické internetové, jo? Rovině, zatímco ti naši předkové vznali naše hodnoty a nastavovali krky, jo? Tak kolaborant Karel, jo? By je tady všechny pozval. Jo? Takže zkrátka, co chci říct, to je, můžeme debatovat... Teď ale přestává být jasné, teda, co je ta naše krev, jestli teda je to ta česká, nebo ta německá, nebo ta rakouská, nemáme v tom trošku zmatek? No, já se přiznám, že na tohle to nedokážu odpovědět. To byla spíš řečnická. Ale... Já vás, pane doktore, poprosím jenom, abychom stihli ještě aspoň jeden dotaz, protože no, já mám pocit, že tam se paní už hlásila předtím, tak poprosím. Tady paní. Dobrý den, já jsem Elka Christianová a ještě bych se hrozně ráda vrátila k těm ženským právům v islámu. Zajímalo by mě asi tohle, jednak teda je pravdou, že muslim se musí o svou ženu postarat, ale na druhé straně se s ní zase velice snadno může rozvést, což pro tu ženu je obtížnější. A moje otázka by k vám teda, pane doktore, zněla. Co říkáte paralelnímu právu šaria v Anglii, které vlastně, dá se říct, bourá tu rovnoprávnost žen tam, protože ženy tam třeba nemohou dědit. Dále tam byly prostě nějaké, asi 100 muslimek se tam postavilo proti tomuhle zákonu a utvořili nějaký svaz prostě muslimských anglických žen, bylo jich málo, bylo jich asi jenom 100. A tyhle ženy se tam vyloženě byly jako prostě převálcovány. Tak co říkáte tomuhle paralelnímu, sice podřízenému anglickému právu, nicméně tý šarie v Anglii? Děkuju. Já děkuji za tu otázku. To je prosím vás reálný problém a je to vážný problém, jo, který je mimochodem výsledkem širšího přístupu. Protože pokud jde o přístup k migrantům, ano, nejenom muslimským, tak existují dva modely. Jo. Většina těch evropských kombinuje oba dva. Jeden je francouzský, který, když to řeknu po lopatě, tak tvrdí, že mezi člověkem a mezi státem není žádný problém. Prostředník, jo? To znamená, že stát jedná tady s Ahmedem nebo s Pierrem, jo? Stejně bez prostředkování, zatímco ten britský, ten spoléhá na tom, že ten dotyčný se bude zařazovat do společnosti,
skrze svoji vlastní komunitu. A tohle je cesta do pekla. Protože, neboli, když to řeknu jinak, že muslimové si udělají pořádek na svém vlastním pískovišti, sikhové si udělají pořádek na svém vlastním pískovišti, no, jenomže to vedlo k tomu, že se skutečně rozšiřují snahy o zavádění paralelního systému. To bohužel, to je velký problém. No a je otázka pro právníky a pro politiky, jak to řešit. A teď jsou dvě možnosti. Buď to bude aktivně řešit stát, a nebo to stát nebude řešit a pak to bude řešit ulice. Jo? To znamená, že příklad, krásný příklad, který já uvádím, je Rakousko. Rakousko se snažilo vnést nějaký příklad, ano, nebo vnést do nějaká pravidla do vztahu státu k muslimům. To znamená, že oni budou respektovat nějaká pravidla, stát jim podá ruku. A do jaké míry mohou existovat muslimská právní pravidla v otázkách osobního statutu a do jaké míry toto musí být regulováno výlučně tím britským kodexem právním, to je otázka pro právníky, ale v každém případě je to vážný a reálný problém. Jo? A právě ta snaha, jo? Tam je třeba být na pozoru, ano. Jenomže zase v okamžiku, kdy prostě všichni muslimové budou házení do jednoho pytle, tak to potom neprospěje vůbec nikomu. Jo? Jestliže stát chce nějakým způsobem fungovat s muslimy, jako soužití, ano, soužití, tak musí vyjednat věcně. Jo, to znamená asertivně, ale poučeně. Jo, říct to, co říkají muslimské autority v muslimských státech, ano, chceme zde mít takový a takový islám, jo, proč by toto nemohlo říct například, jo, nějaká státní instituce na západě. A být velice asertivní, to znamená ukázat, že jo, tady toto, jsou různé státy, extrémně například Brunei, ano, to je sultanát, jeden z nejbohatších států světa, nebo respektive pokud jde o příjmy na hlavu, ale tak tam skutečně tam to jde tak daleko, že cokoliv islámského je uveřejněno, tak to musí podléhat kontrole státu a podobně. No, ale ať nezdržuju, je to reálný problém a státy bohužel tady tomuhle musí čelit, no, a musí prostě postupovat selektivně. A možná je dobré vzít si Británii i jako varování, čemu se vyhnout. Já moc děkuji za velmi zajímavý dotaz. Dá nám knihovna prostor ještě na jednu poslední otázku? Tak poprosím tady pána vepředu, který už to taky dlouho zkouší. Děkuji, dobrý večer. Jordan Jaroslav jmenuje. Mě zaujalo, jak jste vypadal velmi, řekl bych, znepokojený, když jste mluvil o tom takfirismu. Ano. A jak bohužel teda funguje. To znamená, já to chápu tak, že ty nejhorší z těch muslimů získávají tímto hodně nahoru. Ano, protože vedou asymetrický boj, ano. Ještě teď to řeknu, se obrací tímto způsobem k těm nejhorším stránkám toho islámu, nebo k těm, řekněme, fundamentalistickým. Já bych to možná řekla lidově, že prostě oni hrají nefér, oni dávají rány pod pás, na které ostatní muslimové neumí stejným způsobem reagovat, protože to prostě není fér. A dej jim to, daří jim to. No, tak jsem to pochopil teda od vás. Tenhle ten přístup byl ve středověku příznačný pro extrémy, takzvané charičovce a jiné skupiny. A tady tohle je asymetrický boj. Jo? To znamená, že oni můžou, jak říkala paní Královco, oni můžou prostě hrát nefér hru. A navíc tohle jim dodává obrovské možnosti. Jo? To znamená, že oni můžou prostě mají volné ruce, jo? Že můžou prostě, například jeden z důvodů, proč se ve zlém rozešla Al-Káida, takzvaný islámský stát, je právě otázka takfirismu, jo? Protože Al-Káida navzdory svému radikalismu, tak ona odmítla masakrování šítů.
tohle to nejenom ze strategického hlediska, ale prostě byli proti tomu. To byl jeden z důvodů jejich rozchodu. Oni se rozešli z více důvodů. Jedním z nich byla například apokalyptika, anebo například veřejné šíření té brutality. Jo? Zatímco režim Bašara al-Asada, různé ukrutnosti, které se děly ve věznicích, skrýval, takzvaný Islámský stát se s každou ukrutností chlubil. Jo? No, tak fidismus je zkrátka pandořina skříňka, tak jsem to myslel. Já se omlouvám, možná už budeme muset, aby jsme, protože už opravdu přetahujeme, takže já bych, jestli mohu, vám chtěl poděkovat a děkuju vám. Já vám taky děkuji za pozornost, děkuji panu doktorovi Ostřanskému z Orientálního ústavu Akademie věd, že nám dnes tady dopřál tuhletu zajímavou debatu. Vy si samozřejmě brožurky, které napsal, můžete odnést sebou domů a případně ty další svazky, ať už od Orientálního ústavu nebo od jiných ústavů Akademie věd, najdete na stránkách edice vědakolemnás.cz, kde si je můžete zdarma stáhnout. Takže určitě těch témat zajímavých tam ještě najdete spoustu a doufám, že i do budoucna, protože jak jsme se zmínili, už další témata zajímavá, jako třeba právě islámský feminismus máme v plánu, takže určitě bude na co se těšit. Moc vám děkuji za pozornost a přeju příjemný večer. Děkuji.